Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alžběta Ferencová alias Zea. Alžběta Ferencová alias Zea je zpěvačka, tanečnice, ale teď zejména herečka. Herečka už je delší dobu a teď má velký úspěch se seriálem Iveta, že jo? Na Slovensku, který jehož autorem je tady Petr Kolečko. A ten seriál je velmi úspěšný a vy jste tam hrála hlavní roli. Ano. My tady na to máme takovou upoutávku, aby si diváci mohli aspoň trošku představit, o co běží. Ale to ty jsi Romka, ne? Ale toto není možné, toto. Toto je její otec. Blondiak, bielý. Že se na ně vůbec nepodobám, pan riaditeľ. Čo? Ja. Pan farár. Nepodoba. Príbeh dievčaťa z Trebišova v novom seriáli Jana Hřebejka. Spoznajte slovenskú Ivetu. No, velký úspěch, Trebišov. Ja mám pre vás taký... Samozřejmě, mám pro vás darček. Ano, to jste na kolečko nepřinesl vůbec nic. Já jsem aj za něho, my jsme taky týmoví hráči, tak jsem přinesla dva. Tak to jste hodná, děkuju moc krát. Aha, to je vaše deska dokonce, no prosím. Mm-hmm. Tak to děkuju a tohle... To je kniha mojej prababky. Prababičky, ano, ona hodně psala, že jo? Ano. A vyšlo jí několik knih, že jo? Ano, ano. I v Česku jí vycházelo, no, jo? Mám právě jako keby hlavně v Česku a na Slovensku vyšla až teraz po 20 rokoch, čo je paradox, takže... Tak vyšla, protože vy jste teďko známá, je to vaše prababička, tak začali vydávat prababičku. Že? Myslím, že to byla iba zhoda náhod, ale... Jo. Mm-hmm. No a mě zaujalo, že ten Trebišov, z kterého se to odehrá, on je to jako zajímavý místo, ten Trebišov, mimo jiné. Je, já o tom mluvil i pan Lasica často. Ale oni si stěžovali, že ten seriál je nějak ponižuje, což mě připomnělo teda opravdu socialistickou minulost, protože pokud si nějaká obec na sebe vztahuje emoce z nějakých jakýchkoliv literárních, filmových a jiných děl, tak je trošku pozadu teda. Ale tak nám to urobilo, já to stále teraz hovorím, že vlastně nám to urobilo největší reklamu. Jako jo, jsme že mohli... si Trebišov stěžoval. No také PR nevymyslíte. No já vím, že jo, ale je to pozoruhodný, že pořád to lidi v sobě mají, že jako si to spojují s tím, že je to pomlouvá, když se to tam odehrává. A hlavně na Slovensku se to týká celého Slovenska. Takže se to týká? Že to, co si brali oni osobně... se týká vlastně celého Slovenska. Takže... No to tak je, no. Ale to byly problémy, to měl Forman s Hoří má panenko, že jo, a nevím, s čím vším to bylo a tak dále. Tak v té době jsem to chápal, to bylo všechno na hlavu, ale dneska mně to přijde trošku jako zrůdný, že to jako by se mohli urazit pošťáci, kdykoliv je pošťák negativní postava, nebo co. Tak ale nakonec všechno dobře dopadlo. Všechno dobře dopadlo. A vlastně on se bude dělat další díl, ne? Čo? Se bude. Jo. No až bude to jako ready, zdravé a ruka v pořádku a to, tak... To jo, dělá se, no. No, dělá se. No, ale tak vám to udělalo vlastně velký zlom v kariéře, protože úspěch byl velký, že jo? Úspěch byl větší, než jsem teda já očekávala. Než jste čekala, ale vy teď žijete v Praze, že jo? Už 8 rokov. 8 roků? Mm-hmm. Jsme se nepotkali vůbec. No. Ale my jsme se potkali velmi, velmi dávno. Jo. Vy ani možno netušíte, ale vy jste byli první člověk, který mi dal verejné hodnotenie v televizi, v talentovej súťaži, keď jsem úplně prvýkrát vůbec vystupovala v Slovensko má talent. Vy jste byli v porote. Aha, a co jsem řekl? Á, pekné veci. Pěkný? Máte šťastie. Já nebyl nikdy, ja. Pěkné věci jste povedali právě, že? Jo. Hm. Tak jediné, tam, tam ty vás pomlouvali, ne? No, tak vy jste vtedy tak byli rozdělený. Ten Habera byl samozřejmě stále drsný. Jo, ten dělal, že tomu rozumí, no. Chcete víno nebo vodu? Tak já si dám těž trošku vína. No, bodo, jsme na svatbě vlastně. Vlastně, ano. Petře, vaše sklenička? To je moje, no. No, tak já vám tam trochu doleju a... Já tady teda jako v tom pořadu, když si dělal moderátora, teď jsem pingl tady, ale
Ale aj to nám ide super. Jo, to mi jde dobře, no. Líp než to kecání. No a prosím vás, tak to byl první talent, co byl? Ano, a vy jste prostě ma posunuli a fakt jsem se vás bála. Jo. Uh-huh. Hm. Ale nakonec jste byli milí. No, to je můj příběh. Ošklivý kačátko, to jste četla? Hm. To je pak labuť z něj, víte? No. Na zdravě. Čau. Na zdraví. Ale čau. No, jako moc zase s ním ne to, jo. Slušnost. Na zdraví. No a teďko zpíváte ještě? Ano, já teda prvotně tancujem hlavně. Jo, hlavně tancování, jo. A vy učíte tanec? Ano. Jo? Ano. A jako, že se k vám lidi přihlásí do nějakého kurzu? Ano, ale já učím tak trošku nezvyčajnější, že neučím nějaké choreografie, ale učím tanečnou improvizaci. Tanečně to by mě bavilo. Já si myslím těž. Teda musím říct, mě zaujal ten kabát. Děkujem. No to nemůžu říct, že jako by mě... jako, že mě natchnul. No, ale minimálně vás zaujal a... No zaujal mě, no, protože já jsem si říkal, je dodělaný nebo co? Protože ono to vypadá, že jako není třeba dodělaný, ale... Je... Ne, protože tady má tyhle ty partie takový. No, ale to je úplně právě, že na tom to skvělé, aby vás to zaujalo. Ne, to zaujme, to zaujme. No. Ne, tak je to pěkný, a ale... je to hlavně český designer. Ne, já to nikdy neviděl, tak proto taky jsem z toho byl, protože ono to vypadalo, že se něco děje a já nevěděl co. A to je to nejlepší. No, ale je to dobrý, tak když je to na půvabný dámě, tak je to samozřejmě, kdyby vypadala nějak hodně hůř a byla hodně starší, tak ten kabát... bych musel říct, co je to za hadr, ale jako... Takže učím tu improvizáciu prostě a je to naozaj pre každého. Lebo já se snažím, ako keby, aby ľudia pochopili, že ten tanec nie je o dokonalosti, že... Pre tak mňa to by mě vyhovovalo. Pre mňa je... Ale já si myslím, že vy byste to zvládli úplně. No takže bych tam došel, to myslím, že by se povedlo, dál nevím. Ne, ale... No ale tak hrajete taky pořád, teďko toho bude ještě víc určitě po té Ivetě. Tak... Přišla ještě jedna malá ponuka a potom se těším samozřejmě na tu Ivetu 2. A je to stále nové. A já stále hovorím, že já v té Ivete jsem moc nemusela, já jsem hrála samou seba skoro. No to nevadí, takže... ona spousta lidí sebe zahrát neumí. Fakt? No, začnou tak... dělat, že jsou někdo jiný, protože mají takový tendence něco předstírat, to je dovednost. OK, tak jsem to teda zvládla asi. No to jste asi zvládla. Ale musím uznat naozaj, že to bylo aj vďaka, aby jsem to nezabudla povedať, že já jsem mala naozaj velké šťastie, že jsem hneď prvú rolu mohla hrať popri Honzovi Hřebejkovi a prostě skvelých hercoch, ktorí ma úplne posunuli, ako Milan Ondrík, Zuzana Maureri, že tam bola naozaj prostě sorta tých ľudí. To pre vás bolo dôležité. A bolo to veľmi dôležité a naozaj Honza mi veľmi pomohol a dal nám tú voľnú ruku a pomáhal nám v tej improvizácii. To už, aké označujete těma křesníma jménama, aké vidíte, že tam bola výborná atmosféra. Honza, Jarda, Alena. Mě doma taky, když jsem to psal, jako byla vynikající atmosféra. A mohli bychom urobit nějakou česko-slovenskou Ivetu, víš? No, to si pak dohodněte doma u Petra, ale při nějaký improvizaci, no. Pozor, neměl by moc tančit rukama. No. Ale u vás ještě je ta zvláštnost, že jste romskýho původu, že jo? Tak zvláštnost, nezvláštnost, no ne, tak, ale ano. Ne, ale je to důležitá věc tady třeba pro tu roli, protože to bylo o té problematice, že? Ano, vlastně no. To bylo naozaj skvělo napísané a myslím, že po velmi, velmi, velmi dlhé době hlavnou postavu v něčem hrala no, Romka. No, a to je na druhou stranu velká zásluha přes všechny ty hříchy tady Petra Kolečka, že vlastně jak Most, tak Iveta je problematika Romů, která se jinak jaksi vůbec nevyjadřovala, neznázorňovala nějak. A dokonce tak, že to je populární. Ano, a v té Ivete nejde jen o tu problematiku Romů, tam se krásně vykreslila problematika všetkého jiného. Jo. Víč například... kresťanstva, alebo no, orientácie. To k tomu patří, no. Ale já jsem velmi ráda, že vlastně po dlhé době ta romská postava nie je vykreslená nějak stereotypně, takže se nám podarilo zachytit to, aj aký Romovia môžu byť iní, alebo prostě každý člověk může být akýkoľvek. A jsem velmi šťastná, že se to tak podarilo a právě
som nedávno vystupovala na Dni Rómov a to ti musím povedať, že všetci sú úplne z toho nadšení a tešia sa, takže aj v Česku je na Slovensku. To som rád, když sme dělali Most, tak Honza Prušinovský bol jenom pořadu romským a tam sa optali jako, tak jako veľmi útočne, proč vždycky ty Romové, romský herci hrajou jenom ty romský postavy. Jo. A Honza říká, Honza byl z toho takový trošku a říká, jako, a koho by měli hrát, jako, ten moderátor říká, třeba Spidermana. Tak já samozřejmě těž čekám na nějakou jinou rolu. Prosím? Že těž čekám na nějakou takovou rolu, víš. Na Spidermana. Alebo Catwoman, alebo čokoliv, ale že by to byla romská Catwoman? No, tak podívejte. Ono tam je jedno, jaksi tam je jiný problém, že třeba Spider-Man není vůbec ideální role pro ženu. Ale všechno se dnes dá změnit. Chápu? Dá se všechno, no, tak jako, podívejte, to si můžete natočit sama, když tak. Dneska není problém, že si to s partnerem, on vás fotí, jsem koukal, ten partner hodně, že jo? Jo. No, tak on bude umět s kamerou, tak ať si vás natočí a když si tam dáte nějaký trikový ty, tak budete Spider-Man minimálně u vás doma, no. Není to, musíte na to dávat pozor na tohle, ne? Když se vám to chytlo někde ve dveřích, nebo tak? V električce? Nebo v tramvaji? No. Že byste řekla, prosím vás, mám tam ještě kabát, no to není. Není vidět, já mám kabát s krovkama, takže... No ale je to jinak dobrý a je to vidět taky, že máte kuráž, že si jaksi potrpíte na to, aby to bylo osobitý. Děkuji. To vás ctí a to je dobře. A pro vaši práci to je dokonce nezbytný. No ale vy jste nám slíbila, že na konci nám ještě zaspíváte, že jo? Ano. Tak to nám zatím bude stačit. Zea Alžběta Ferencová.